Kdo to klepe, bílý pán? Mikuláš dnes přišel k nám. Anděl a čert přišli s ním zjistit, jestli nezlobím. Od Mikuláše a prvního adventu jsme se plynule přehoupli do adventu druhého. Blížící se Vánoce si každou neděli připomínáme zapálením další adventní svíce na adventním věnci. V Lužicích se rozhodli, že každou neděli bude rozsvícení svíce doprovázeno drobným slavnostním programem. Dneska jsme se sešli, aby jsme rozsvítili druhou adventní svíčku na našem novém adventním věnci. A je to taková tradiční akce tady u nás v Lužicích a každá ta svíčka se nese v duchu písniček adventních, někdy i kolet, a dneska to má na starosti kroužek folklórek a základní umělecká škola pod vedením paní učitelky Havránkové. Co jste připravili s folklorkem? Pár adventních písniček. Tak jestli můžete třeba vyjmenovat? Adventní čas se jmenuje jedna z nich, Modlitbička, potom tam máme Strunka, strunka, strunka a takové Stála panenka Maria, to je naše oblíbená. Bude někdo děti i doprovázen na nějaký hudební nástroj? Je to všechno v rámci našich možností, takže jedna slečna se učí hrát na vpříčnou flétnu, tak ta bude doprovázet a moje maličko jenom trošku tam na flétnu něco pískne. Paní učitelko, co jste připravili za pásmo s dětmi k dnešnímu druhému adventu? Tak připravili jsme dvě písničky, jedna se jmenuje Zelenej se jedličko, je to umělá písnička, a druhá se jmenuje Na Vánoce dlouhé noce a zpívala ji Helenka Vondráčková. Zelenej se jedličko, narovnej se maličko, líbí se mi, vezmu si tě, budeš vonět v našem bytě, zelenej se jedličko. Rodiče podpořili své děti hojnou účastí. Sníh, který ještě stále zůstal před obecním úřadem, přímo vyzýval děti i rodiče k zimním radovánkám. Je fajn, že se děti i lidé umí ještě bavit jako kdysi naši předkové, když nebývaly ještě televize a počítače. Obec samozřejmě myslela i na to, že se přítomní lidé i děti budou potřebovat zahřát. K občerstvení jenom v rámci zase lidí, kteří něco donesli z domu, nějaké cukrovičko nebo něco, a sušené ovoce případně, a obec zajistila čaj teplý pro děti. Spí včelí úl, spí bílá zahrada, spí světa půl. Mráz řeku obrádá, spí včelí úl, spí bílá zahrada, spí světa půl. Mráz řeku obrádá, je prosinec a vrabec prosí, mějte lásku v duši a listonoši klapky nosí na promrzlých uší. Spí včelí úl, spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obřádá.